Dámy a pánové, vítejte na dnešním kulatém stole, kde se budeme věnovat úskalým a dobré zkušenosti s využíváním edukační robotiky. Jsem moc rád, že naše pozvání přijali paní Martina Ceková, ředitelka Centra robotiky v Plzni. Martino, vítejte. Pan Daniel Tocháček, zástupce ředitelky na základní škole Hans Palka v Praze. Dobrý den. Daniele, vítejte. Díky, děkuju. Pana Radovana Mikeše, učitele informatiky na základní škole Nerudova v Českých Budějovicích. Radovane, vítejte. Dobrý den. A Štěpánku Bajerlovou, učitelku informatiky, matematiky a robotiky na základní škole Labyrint v Brně. Štěpánko, i vás vítám na dnešní debatě. Dobrý den. Ti všichni se s vámi podělí o vlastní zkušenosti, jak pracují na svých školách s edukační robotikou. Dozvíte se nejen úspěšné příběhy a inspirace, ale i nezdary a doporučení, na co si dát pozor. V tomto směru bych rád dodal, že cílem dnešní debaty je ukázat právě tu širokou škálu možností práce s roboty a není to tolik o tom, nebo nebudeme se tolik bavit o tom, kde na roboty hledat prostředky. Celou debatou vás budu provázet já, mé jméno je Josef Dašek a v rámci Národního pedagogického institutu zde mám na starosti platformu DigiKoalice, která sdružuje organizace mimo jiné i školy, které se věnují digitálnímu vzdělávání a skrze různé aktivity podporujeme vzájemné sdílení zkušeností a propojujeme organizace mezi sebou. Co se týká formátu debaty, ta dnes bude na 1 hodinu a vy, diváci, tradičně můžete pokládat své dotazy přímo v chatu na YouTube. U chatu sedí kolega Tomáš Řebíček, vy ho nevidíte, ale je tu po mé pravici. A my na dotazy budeme tedy průběžně odpovídat a k některým dotazům se možná dostaneme i v rámci živé debaty. Pokud se na dotazy nebo na váš dotaz nedostane nebo nedostanete odpověď, tak nezoufejte, zodpovíme je i po skončení debaty a v takovém případě najdete přiložené odpovědi u právě tohoto videa, tohoto linku na YouTube. Tak, nyní než se obrátím na všechny hosty, tak si dovolím obrátit konkrétně na Štěpánku Bajerlovou, která by k dnešní debatě řekla obecný úvod. Štěpánko, prosím. Tak já jsem chtěla říct, že jsem moc ráda, že se scházíme právě nad tématem edukační robotiky, protože to je téma, které je teď v našich školách jako velmi aktuální a školy, které chtějí s robotikou začít, tak pro ně to téma může být, ten začátek může být velmi obtížný. A já věřím, že jim s tím trošku pomůžeme, že je trošku uklidníme. A takový druhý důvod, proč si myslím, že je důležité se o tom bavit, je vlastně možná taková trošku mylná představa, která v některých školách jako vzniká. A to je to, že koupíme roboty a máme novou informatiku vyřešenou. A ono to vlastně tak jednoduché není. Ta robotika nám pomůže, ale pomůže nám s oblastí algoritmizace a programování, ale musíme se věnovat ještě dalším třem oblastem. A čemu jsem ještě moc ráda, že tady s Martinou, s Radovanem, s Danem se vlastně na poli robotiky setkáváme už spoustu let, tak si myslím, že to dneska bude opravdu o těch našich zkušenostech. A to si myslím, že je to, co účastníci ocení. Já se na to velmi těším, takže mi nyní dovolte obrátit se a děkuji za ten obecný úvod, za to pozitivní naladění do té debaty. A nyní mi tedy dovolte obrátit se na zbytek osazenstva našeho a rád bych vás poprosil, jestli byste se mohli vlastně ještě jednou možná představit a s tím i konkrétně představit vaše školy i v souvislosti s tím třeba kolik žáků máte, v jakém kraji působíte, byť je to asi jasné z toho úvodu, který jsem říkal, a na co se třeba více zaměřujete. Tak já bych začal od dámy s dovolením. Tak Martino, jestli můžu, protože vy ještě navíc nejste z té školy přímo, předám slovo vám. Jako já začnu první. Vlastně úplně jinak než kolegové, ano. Protože já právě nejsem ze školy, já pracuji v Centru robotiky v Plzni a my v tuhle chvíli existujeme už tuším, že 8. rokem, jestli dobře počítám, patříme pod správu informačních technologií města Plzně. Strašně dlouhý název, dává mi to stále zabrat i po těch letech. Každopádně naše organizace vlastně je městská organizace a my jako Plzeň, my jako tady ta firma, zkráceně Sitka, pomáháme našim občanům, pomáháme Plzeňákům, ale pomáháme taky samozřejmě i návštěvníkům Plzně v různých oblastech. Usnadňujeme život právě prostřednictvím digitálních technologií. A před lety, kdy vlastně naši kolegové z
úseku techniků, technické podpory, a kteří pomáhají plzeňským školám, plzeňským školkám právě v tom, aby ty počítače, aby ty interaktivní tabule a jiná technika fungovala, dodají, nainstalují, případně když je nějaký problém, tak máme možnost helpdesku, nebo naše školy mají možnost helpdesku i o víkendu, i ve všední den. Tak to byla taková jedna část, která u nás už před spoustou let vznikla. A samozřejmě je to skvělé, ale to, že tam ta technika je, to úplně nestačilo. A takže pak jsme přišli my, cca před 8 lety, a přišli jsme z toho důvodu, abychom vlastně těm našim školám, našim učitelům pomohli v tom, jak tu danou techniku využívat, aby se na ní prostě jen tak neprášilo. A takže jedna ta část naší práce je právě o tom, že pomáháme školám v tom smyslu plném využívání digitálních technologií, dneska právě i v zavádění nové informatiky a dalších tématech. A ta druhá část je volnočasová, kdy se věnujeme jak dětem, tak dospělým, nezapomínáme na seniory a pomáháme jim zase v jiných oblastech. Tak děkuju moc, ten rozptyl je opravdu úžasný, co jste tady zmínila. Rovnou bych předal slovo Radovanovi. Radované, jestli můžete představit vaši školu. Tak ještě jednou dobrý den. Naše škola má asi něco přes 1100 žáků, jsme velká škola. Informatiku na naší škole učíme, no, programování, algoritmizace už asi 15 let a s robotickými hračkami jsme začali někdy před 10 lety, takže s tím máme poměrně dobré zkušenosti a letité zkušenosti a doufám, že tady něco předám. Já myslím, že určitě o tom nepochybujem. Děkuju moc. Daniel, jestli vás můžu poprosit. Já přicházím ne úplně zdaleka. Jsem vlastně reprezentantem školy z Hanspolky, z Davids, z Prahy 6. Jsme škola přibližně poloviční oproti té předchozí představené. Máme kolem 600 dětí. A hledáme smysluplné využívání informatiky, jak ho zařadit do výuky, také už řadu let, možná i přes 10 let, jednak prostřednictvím náplně vlastního vzdělávání, ale i prostřednictvím vlastně zakoušení různých technologií, počínaje dotykovými zařízeními, tablety. Jsme trošku možná zvláštní, vystupujeme z takového toho proudu buď to applistických zařízení nebo Microsoftových zařízení, hledáme se spíš v tom směru řešení od Google. A mezi těmi všemi různými tématy se objevila právě i poměrně už dávno robotika, která nejdřív nacházela místo ve volitelných předmětech, než ty volitelné předměty vytlačily druhé jazyky, finanční gramotnosti a jiné předměty, které vlastně odebíraly disponibilní hodiny, a teď jednak prostřednictvím specializovaných projektových dnů a samozřejmě inovované informatiky v rámci revize RVP se k ní vracíme plnohodnotně a tak říkajíc plnotučně zpátky. Děkuju moc i za to představení a za ty zkušenosti. A Štěpánko, ani vás bych nevynechal z toho kolečka, protože jste taky aktivní učitelkou, tak jestli můžete představit i vaši školu. Tak já vlastně musím říct, že jsem se přestěhovala v létě ze Sušice do Brna. To je vlastně taky taková jako první věc, takže jsem ve škole, v naší škole velmi krátce. Nicméně naše škola je taky jako zvláštní. Je to teda soukromá škola a my máme informatiku už od první třídy. Tak to je taková věc, která je jako poměrně netradiční. A ve chvíli, kdy jsem vlastně nastoupila na školu, tak jsme se s panem ředitelem dohodli, že vyzkoušíme tu robotiku rozjet trošku více, takže jsme zavedli přímo předmět robotika speciální ve 4. třídách, což se nám osvědčilo a budeme v tom pokračovat i dál. Mm-hmm. A co se týká digitálních technologií, tak ty se plně využívají vlastně ve všech předmětech. Mm-hmm. To jako musím říct, že někdy jako přemýšlím o tom, jak rozvíjet digitální kompetence, jak pomáhat učitelům v různých školách a snažím se jako to trošku podívat se, jak to funguje u nás. A tohle u nás zrovna jako moc pěkně funguje, tak je dobré potom to taky posouvat a předávat i někam dál. A co se týká ještě vlastně té robotiky, o které přemýšlíme, tak ji učíme jako na prvním i na druhém stupni v různých třídách. Super. Děkuju moc. Já vlastně ani nevím, proč si
připravuju vždycky tu druhou otázku, kterou tam mám, kterou je jako, aby se naši hosté podělili s délkou zkušeností s tou novou informatikou nebo robotikou nebo tím tématem, protože to vždycky vyseknete, že ta délka těch zkušeností je opravdu poměrně dlouhá, takže to moc děkuju, to jste mi vzali trošku vítr z plachet, ale určitě jste mi zároveň nahrála, Štěpánko, s tou otázkou, kterou mám další v pořadí ve smyslu, jak tu robotiku vlastně zařadit do učebního plánu, jak vlastně ji spojit třeba s těmi jinými předměty, případně kterými, a vy to zmiňujete jako samostatný předmět dokonce, ale jak to spojit s těmi dalšími, aby to nebylo tak, že vlastně ta robotika se potom i vlastně dělá se tam to rovnítko s tou novou informatikou, jak jste to zmiňovala na začátku, tak jak to vlastně zařadit do učebního plánu a s kterými předměty to nejlépe spojit. A koukám, Radovane, na vás, jestli byste mohl říct v tomhle směru vaši zkušenost. Tak moje zkušenost, já učím, mám druhou aprobaci fyziku. Tak já vám řeknu třeba, jak by se to dalo využít ve fyzice, tak napadá mě jenom teďkom z hlavy, co řeknu, proč nevyužít třeba roboty při laboratorní úloze měření rychlosti, že jo. Můžu na robotech ukázat třeba, nebo děti můžou naprogramovat pohyb přímočarý, křivočarý, můžou naprogramovat, co to je pohyb rovnoměrně zrychlený třeba, jo. Napadá mě, můžou robota využít jako měřák vzdálenosti, kde můžou měřit různé rozměry třídy. Co se týče třeba matematiky, můžou využít roboty k měření úhlu, jo? Udělat si představu o tom, co to je, když se robot otočí o určitý úhel. Můžou kreslit určité obrazce, n-úhelníky, uvědomit si, jaké jsou tam závislosti mezi úhly, mezi tím, co nakreslí. Jo? Těch příkladů je tady spoustu, je to jenom o té fantazii toho učitele a myslím si, že je na to dostatek času a myslím si i prostoru v té hodině. A mám zkušenosti takové, že najednou ty děti to začne bavit mnohem víc. Mm-hmm. Děkuju. Navázal bych s velmi podobnou zkušeností, kterou nemám teda já osobně, nejsem fyzikář, ale máme obecně takový, řekl bych, experimenty nasycený, nebo spíš poptávkou po experimenty nasycený sbor. Někdy přichází učitelé s velmi netradičními otázkami, k čemu ty technologie využít, a celkem se u nás ujalo už před lety to, že humanitně zaměření učitelé vlastně využívají tablety, využívají počítače, a o to více potom ti učitelé, kteří jsou orientováni do té STEMovské linky, jsou to matikáři, fyzikáři, a právě dvě fyzikářky přišly s tím, že aniž by byly svázány jakýmkoliv rámcovým plánem nebo nějakým prostě kurikulárním dokumentem, tak z vlastní iniciativy si vypůjčovali robotické stavebnice a šli tou cestou těch experimentů, které byly před chvilkou zmíněny, záležitosti, které se jinak vypráví ve formátu prostě předávání něčeho hotového v nějaké frontální výuce, nebo se to ukazuje někde na nějakých obrázcích či videích, tak tady si měli možnost děti vyzkoušet, co to je nakloněná rovina, jak fungují některé ty fyzikální zákony, právě tím, že si postavili z těch robotických sad přesně ty komponenty nebo ty modely. Součásti, modely těch fyzikálních situací, a velmi se nám to osvědčilo. Zatím tedy především na druhém stupni, na tom prvním stupni, spíš tam dosud nebyla příležitost, a myslím si, že tam právě bude asi impuls třeba ta změna těch kurikulárních dokumentů. Ale znovu možná tady i potvrdím to, co říkal na začátku Štěpánka, že vlastně ta změna toho RVP, ta revize toho RVP je jakýsi impuls možná pro mnohé z nás, a impuls, který by pro nás neměl být svazující. Neměli bychom zatím vidět jenom třeba tu robotiku a tu algoritmizaci, ale bychom v tom nacházet tu příležitost pro to jít i výrazně nad rámec tady těch vlastně nějakých dokumentů a těch požadavků, které jsou na nás kladeny. Právě třeba tím, že nabídneme to vybavení i
kolegům, kteří nemají nějakou povinnost to někde zavádět, ale mají tu příležitost to vidět. Děkuju. Ano, Radu. Jestli můžu reagovat, jak už tady několikrát zaznělo, nová informatika není záležitost jednoho člověka nebo pár lidí, kteří učí informatiku, ale měl by spolupracovat celý učitelský sbor. Kde myslím si, že na mnohých školách tohle to funguje. Někde je to trošku horší, ale mělo by to být záležitost kolektivní, protože, jak už tady zaznělo, ta informatika bude prorůstat i do ostatních předmětů a není dobrý to dělat jako solitér, ale už se koukat na to jako na celek. Děkuju. Martino, jakou máte zkušenost v Centru robotiky? Já jsem tak přikyvovala, když pánové hovořili. Já sama mám vystudovanou katedru matematiky a technické výchovy. Můj kolega jeden říká, že mám vystudovanou katedru dílen. Nebo pilování, a ještě v lepším případě. Každopádně určitě v té matematice vůbec z hlediska geometrie se začaluje ta robotika strašně krásně. A pokud bychom se dostali od nějakého klasického robota ke konstrukčním stavebnicím, tak to jsou pracovky vyšité úplně krásně. A tady se krásně právě ukazují ty mezipředmětové vztahy, jak bychom mohli propojovat tu informatiku, robotiku prostě s jakýmkoliv předmětem. Ty přírodní vědy jsou úplně jako jasný, ale nám se krásně v Plzni ukazuje, obzvláště na prvním stupni, kdy paní učitelky jsou obrovsky kreativní a je to opravdu radost jít se podívat do jejich hodiny, a kdy vlastně ta robotika pro ně na začátku může být opravdu velkým strašákem, ale když uvidí, že to opravdu není tak těžké, není to tak náročné, není to z hlediska vůbec nějakých jako jejich znalostí či dovedností náročné použít, tak vlastně už vám pak sázejí ty jednotlivé aktivity sami, přestože ta zkušenost pro ně je nulová, ale ve chvíli, kdy představíme toho robota nebo nějakou aktivitu s robotem, tak už potom jenom sází. A to bych mohla použít tohle. A včera jsem dělala zrovna tohle. A krásně se tam ukazuje to, že oni vlastně už dělají spoustu věcí z hlediska právě té informatiky, nebo i bychom mohli přejít k té robotice, ale vlastně vůbec nevědí, že naplňují ty výstupy té nové informatiky, což je úplně krásné. Takže já i cíleně, když mám školení pro paní učitelky, tak začínám s tím, o čem vím, že oni už to dělají a oni to umí, aby jim spadl takový ten velký kámen ze srdce. Děkuju. Štěpánku, i vy si můžete doplnit. Já možná jenom doplním to. Martinu. Vy jste tady na začátku říkal, že otázku, jaké máme zkušenosti a jak s novou informatikou na školách začínáme nebo nezačínáme, že ji nebudete pokládat, že určitě všichni začínáme. Tak my ještě nezačínáme. já to pak upřesním. Nicméně chci říct, že ten čas jako nepromarňujeme. My máme teď takovou fázi jako objevování, nastavování, zkoušení, kde prostě zkoušíme ty různé věci, co se týkají nové informatiky a děláme si k tomu nějaké poznámky, vyhodnocení. A v příštím roce chceme vyzkoušet vlastně takové jako dvojpředměty, spojení předmětů. V 9. třídě právě chceme spojit člověk a svět práce a informatiku právě se zaměřením na robotiku. Zaprvé nám to dá ty dvouhodinové bloky, což pro tu robotiku je jako velmi důležité. Chceme to propojit i s 3D tiskem. A co se netýká robotiky, ale takové podobné spojení chceme udělat i v 7. třídě, kde chceme spojit výtvarku a informatiku. Kde zase to bude o něčem trošku jiném. A budeme učit v tandemu a budeme učit v tandemu informatik a ten učitel toho druhého předmětu, což jsou jako další věci, kde vlastně jako to pomáháme si navzájem nějakým způsobem. Já tak stejně budu mít příští rok tandem ve 4. třídě právě s prvostupňovou učitelkou a budeme tam mít společně tu robotiku, kde ona mě pomůže s tím pracovat s prvostupňovými dětmi, protože já jsem druhostupňový učitel a já jí zase dám tu oporu v té robotice. Jo, tak to si myslím, že jsou taky věci, jak si můžeme v těch školách pomáhat a jak říkala Radovan, není to prostě o jednom člověku a pojďme si udělat v těch školách nějaké plány a pojďme zkoušet a třeba zjistíme, že tohle je cesta a tohle není cesta. Děkuju. A vlastně děkuju, že jste se k tomu opravdu vrátila, protože bych se měl naučit číst ve svých poznámkách. A je to skutečně tak, že jsem to měl spojené s tou novou informatikou, tu otázku, jenom jsem prostě to změnil z minula. Ale ano, možná důležitý podnět, a to bych se možná teda ještě obrátil, nebo to tomu kolečku věnoval, v tom, jestli vlastně už, protože jste zmiňovali, že ty zkušenosti s informatikou nebo robotikou nějaké máte, už poměrně letité, tak jestli už jste zavedli novou informatiku, nebo se k tomu chystáte, a přesně to, co říkáte, Štěpánka, děkuju za to, že vlastně je to i cesta, vlastně zkoušení, nebo zkoušíte i díky těm zkušenostem, který máte dlouhodobější, ty modely, řekněme, nebo ty školní vzdělávací programy, tak.
Radovanu koukám na vás přímo, pardon, tak to už prozradila. Tak na naší škole konkrétně chceme nastupovat s novou informatikou od 1. září. A tenhle rok jsme ve fázi, jak to říkala Štěpánka, kdy různě zkoušíme, děláme tematické plány, scházíme se, děláme takové brainstormingy, kde vlastně učitelé hází nápady a dáváme to na papír a dáváme tomu nějakou formu a připravujeme se. Jo? Tady chci říct, že to není o tom, že si sednete v přípravném týdnu na konci srpna, řeknete, tak v září budeme učit informatiku, je tam spousta práce. Jo? A to si nebudeme tady asi povídat, že není. Je důležitý apel nepromarnit ten čas v té přípravě. To je důležité. Jo, protože času na to bylo dost, každá škola na to měla dost času a je to jenom o tom si sednout a začít. Děkuju. Je to taková vlastně zajímavá situace, velmi jsme na tom podobně, že my s robotickými sadami a vůbec technologiemi pracujeme poměrně dlouhou dobu a vlastně čekali jsme na ten impuls, jak to překlopit do nějakého, řekněme, formalizovaného nebo institucionalizovaného obalu možná. A to je právě ta revize toho RVP. A teď se s tím trošku vlastně, tak jako asi řada škol, popasováváme, kdy to, co bylo různě, tak nějak lehce partizánsky s tím starým RVP včleněno do všelijakých projektových dnů a průřezových témat a historicky tedy dovolitelných předmětů, se překlápí do toho nového školního vzdělávacího programu. A je to teda i náš příklad, kdy my se vlastně nějak poprali s tím starým RVPčkem a ve starém ŠVP jsme měli ty algoritmizační aktivity, programátorské aktivity i celou řadu těch témat, která jsou dnes přítomna v novém RVP, zakomponovány všude možně jinde a teďka jsme v té fázi toho překlápění a vlastně vyjímání z těch původních projektových dnů a speciálních aktivit do toho nového programu nebo do toho nového plánu. Tak také zakoušíme, experimentujeme, zkoušíme, vybíráme to z toho původního schématu a zadáváme to do toho schématu nového, včetně těch různých propojení s různými předměty, a patří mezi ně i ty, kde by se to možná na první pohled nedalo čekat, i když tady vlastně spolu debatníci naznačili výtvarná výchova. U nás se snažíme i o nějaké propojení třeba s hudební výchovou a hledáme i ty cesty na tom prvním stupni, kde je třeba blízkost matematiky, zejména jiného matematiky s nějakou algoritmizací robotikou velmi, velmi značná. Pokud bych měl uvést konkrétní příklad, tak jsme se potkali vlastně v jeden den, je to ne příliš dlouho, my s informatikou, s Unplugged robotikou, kdy jsme využívali dlaždice na naší školní chodbě s prvostupňovou třídou, která vlastně dělala něco velmi podobného, taky jakousi Unplugged robotiku a jednotlivé sekvence nějakého programu také na těch dlaždicích. Tak tam je ten potenciál taky určitě velký. Děkuju. Martino, tím, že nejste úplně ze školy, tak nevím, na vás ta otázka přímo takhle není, tak já bych jí možná spojil. Ona na mě je. Ona je, ale já bych jí možná spojil ještě s jedním dotazem, který tu mám. A to je vlastně cílová skupina pro ty roboty. Mm-hmm. Tak jestli vlastně můžete teda říct něco k té nové informace a rovnou i s tím, pro jakou tou cílovou skupinu je ta robotika vhodná, protože tu slyšíme vlastně už od první třídy, že to probíhá. Jo, tak já nejprve pokračuju v tom kolečku a pak se dostanu k té cílovce. Já nejsem samozřejmě přímo ze školy, to jsem říkala, ale na druhou stranu tím, že se staráme o školy naše plzeňské, kterých máme 26, tak mám představu o tom, jak na tom naše školy jsou. A tam musím říct, že jsou na tom velice dobře a já to říkám velice hrdě, musím říct, za Plzeň. A my jsme v posledních letech jako Centrum robotiky participovali na několika grantových projektech, kdy vlastně naše plzeňské školy dostaly velké množství vybavení.
Takže už v tuto chvíli jsou plzeňské školy, většina z nich opravdu velice vybavená. Mnoho škol používá roboty, robotiku, konstrukční stavebnice už několik let. Jsou u nás školy, které měly nějaký volitelný předmět a jsem taky moc ráda, že máme i školu, která má povinný předmět, robotika už pátým rokem od první do deváté třídy. A taky jsem velice ráda, že si každé úterý můžu z centra robotiky odběhnout a otučit si tam dvouhodinovku informatiky a robotiky v osmé třídě. Takže i já jsem ještě trošičku učitel, takže tu zkušenost mám. Takže my s tím vlastně bojujeme už pátým rokem, se snažíme na této škole si ukázat vlastně navzájem s učiteli, co může ta informatika, co může ta robotika přinést, jak na prvním, tak na druhém stupni. Daří se nám a samozřejmě za těch 5 let jsme různě testovali, jaké technologie využít, co se nám osvědčilo, jaká je cílová skupina pro jakou technologii, jaké aktivity, s čím to propojit a spoustu dalšího. A já jsem i velice ráda, že poslední 3 roky učím také v tandemu s kolegou, s mladým kolegou. A obohacujeme se navzájem právě v oblasti té informatiky, robotiky a do těch našich předmětů přispíváme těmi svými předměty, které máme vlastně vystudované, které jsme učili. Takže to je pro mě velice obohacující. A když se budeme bavit o té cílové skupině, tak já si myslím, že bychom klidně určitě mohli začít od té první třídy a věřím tomu, nebo ty zkušenosti mám, protože my se věnujeme podpoře i mateřských škol u nás v Plzni, kterých máme 40, tak už i u předškoláků začínáme s nějakou robotikou. Děkuju. Radované, jestli i na vás můžu adresovat tu otázku s tím vlastně, kdy je vhodná ta cílová skupina, nebo jaká je ideální ta cílová skupina? Já osobně si myslím, že klidně v mateřské školce se může začít s jednoduchými hračkami a může to jít přes ten první stupeň od první třídy klidně až do deváté třídy. Jo. Takže nebát se toho i na to začátku. Na tom tady asi panuje shoda, tak děkuju vám všem moc. Já bych přešel teď už vlastně k otázce a Martina už to tady trošku nakousla, ale tak bych si dovolil začít tady od Daniela. Na základě čeho, nebo jestli vlastně i tu svou zkušenost, jestli můžete popsat, si má škola vybrat roboty? Jestli můžete tohle nějakým způsobem rozvíst, nebo na základě čeho? Jaká je ta vlastně vaše zkušenost, na základě čeho jste si vybírat ty roboty? Tak je to jednoduchá otázka s velmi nesnadnou odpovědí. Ta odpověď se bude vždycky za pochodu asi dohledávat, dolaďovat. Je tam hodně dimenzí, které budou výrazně ovlivňovány asi nějakým finančním kapitálem, který bude mít k dispozici, což možná teď nechme stranou a budeme předpokládat, že jsou cesty, jak se k těm finančním prostředkům dostat třeba v formátu nějakého toho národního plánu obnovy nebo nějakým jiným způsobem. A určitě se jenom, pokud bychom byli u těch financí, se vyplatí se nad tím opravdu jako zastavit, zamyslet, rozmyslet, nevydat se cestou nějakých lákavých akčních nabídek nebo vzetí toho prvního, co se bude od někoho prvního nabízet, ale udělat si tak, jako když si vybíráme jakýkoliv jiný produkt, nejenom ve škole, ale i jako soukromníci, udělat si nějakou rozumnou rozvahu toho finančního aspektu a těch nabídek, které jsou, porovnat si možnosti, které se nabízejí nejenom od těch tradičních dodavatelů, ale klidně i netradičních dodavatelů. A ruku v ruce s tím se samozřejmě ale zabývat i nad tím, co od toho vlastně čekám. Jaké ty sady potřebuju. Potřebuju něco blackboxovního, kde jenom budu programovat, nebo chci jít o nějakou dimenzi dál, kdy budu programovat něco, co si sám ještě předtím postavím, nebo ty děti postaví. To je velmi důležitá otázka, která by se tam měla určitě objevit. Jestliže vnímáme nějaké motivace k tomu, proč tu robotiku používat, tak hodně často je to o tom, že programuju něco, na co si mohu sáhnout, a mnohdy by to mohlo být i o tom, že to je něco, na co si mohu sáhnout a sám si to ještě postavím. To je určitě aspekt, který bych měl zvažovat velmi výrazně. Možná dospěju k tomu, že potřebuju i to, na co si mohu jen sáhnout, i to, co si postavím. Jestliže si něco chci stavět a chci si na to sahat, musím to mít někde složeno, musím k tomu mít nějaké vhodné prostory,
To taky bude určitě hrát roli. Musím mít rozmyšleno, kdo se o to bude starat, jakým způsobem se s tím bude pracovat v té škole. Asi to nebude možné provozovat tak, jako když mám někde nějaké slovníky nebo třídy, ale bude skutečně potřeba mít nějakého člověka, který se o to postará a bude řídit tu distribuci, bude se zabývat nabíjením těch kompletací, těch sad. A v této rovině si myslím, že také ještě důležité rozmyslet si vlastně nějakou celostní strategii toho, jak se s tím bude dál ve škole pracovat. A opět se vracíme k něčemu, co známe už třeba ze starších pomůcek didaktických prostředků. Pokud koupím jeden mikroskop do školy, tak s ním nemůžou mikroskopovat v jednu chvíli i sedmé, i osmé třídy, ba dokonce více žáků, ale pouze jeden žák nebo jeden učitel. Ta úvaha tam bude velmi podobná jako u jakýchkoliv jiných didaktických prostředků nebo pomůcek. To znamená, kdo to bude používat, kde to bude, kdo se o to bude starat, jakým způsobem s tím chci pracovat. Děkuju, Štěpánku. Jestli můžu i vás poprosit. No, tohle byla vyčerpávající odpověď. To tady jako toho řeklo hodně, ale mně přijde docela důležité ještě jako upozornit na to, že by ten nákup těch robotických pomůcek jako neměl dělat jenom ten ředitel. To je taková věc, co se na těch školách jako stává, že se tam vedení prostě rozhodne a něco koupí a teď to těm učitelům dá. Tak to jako určitě není ta dobrá cesta. Jako je potřeba k tomu přizvat ty učitele, kteří s tím budou pracovat. Je právě potřeba si nastavit vlastně strategii té školy. To znamená, kupuju robotické pomůcky pro první stupeň nebo pro druhý stupeň. Máme už něco ve škole, něco se nám osvědčilo, nebo chceme, hledáme nějakou jinou cestu. Jo, takže všechny tyhle věci je opravdu jako potřeba zvážit. Nemělo by to být jako, že u nás zazvoní první firma, že těch firm, co teď nabízí, je prostě hodně. A tak já to mám z krku, jak já vezmu tady tu firmu. Tak. A co bych ještě třeba doporučila, protože pro spoustu těch učitelů je to nová věc. Tak oni potřebují mít nějakou třeba komunitu, kde se mohou poradit, jak ty věci používat. Tak já bych třeba si zjišťovala i, co mají ve vedlejší škole, jakým způsobem k tomu přistupují ve vedlejší škole. Nebo my třeba ve škole máme i centrum Digi Elixíru. Jo, prostě jako být součástí nějaké komunity a zkusit ty věci dělat podobně, jo, protože je mnohem jako jednodušší nebo možná vnitřně jednodušší a uklidňující, když dělám podobnou přípravu jako učitel ve vedlejší škole a můžeme si to spolu jako vyhodnotit. To znamená, i když nenajdu toho tandemového hráče ve své škole, tak ale mít někoho jako někde v okolí. Děkuju. Radované, jestli byste mohl. Já bych ještě doplnil jednu věc. Je to velice složitá otázka, protože na každou školu si myslím pasuje úplně jiný typ robotických stavebnic, každá je jiná. A já když jezdím po školeních, tak některé školy sáhnou po nějaké robotické hračce, s kterou přijdou do hodiny a začnou programovat. Jiné školy zase mají konstrukční sady, kde nejdřív něco sestrují, jak už tady zaznělo, a potom to můžou programovat. Každé má svoje výhody, své nevýhody, záleží na tom, jak se ta škola rozhodne. A jak tedy říkala Štěpánka, ty stavebnice by si měly nejlépe vybírat ty učitele, kteří s tím budou učit, a ne vedení školy. Protože se mi dost často stává, že přijedu na školení na nějakou školu a ty učitelé na ty stavebnice koukají a vidí je poprvé v životě, protože jim je někdo koupil nebo dokonce z nějakých projektů je dostali. A pak je těžký vlastně vysvětlovat, že jsou to super stavebnice, protože oni s tím nemají nic společného. Jo. Jak říkám, každá stavebnice má výhody, nevýhody a je to na té škole, pro co se rozhodne. A ještě bych tady zdůraznil to, co říkala Štěpánka, najít si skutečně nějakou školu třeba v tom městě a zajít na tu školu, vyměnit si zkušenosti. Super, děkuju. A Martě, ještě poprosím o doplnění zkušeností z Plzně. Já ráda doplním. Určitě takhle jsem zase přikyvovala, jak kolegové hovořili. My v tuhle chvíli právě proto, že ty roboti a stavebnice a všechno to vypadá hrozně hezky, jako Štěpánka mluvila o tom, přijde první prodejce, tak koupím a mám splněno, a tak my právě z toho důvodu nabízíme školám, našim plzeňským, ale samozřejmě, když zavolá nějaká mimo plzeňská, tak nemáme problém s tím pomoci i jim, aby se přišli podívat k nám do centra robotiky, protože my máme obrovské množství technologií, obrovské množství robotů, stavebnic a další komponent a máme s tím zkušenost, ať už v rámci podpory škol, anebo v rámci volnočasu.
A jak už tady zaznělo, není jednotná odpověď, co by si školy měly koupit. Každé škole by se to mělo napsat na míru, měl by si to napsat ten učitel, který to bude učit. A z toho důvodu já jsem ráda, když k nám nějaká škola, učitel, ředitel nebo skupina učitelů přijde a podívá se. A mimo ty aktivity, ty technologie, aktivity s tím spojené, ale i další technické informace k tomu představíme. On si to osahá, případně když chce, tak si to rovnou zapůjčí, přijde na seminář, jakákoliv kombinace toho, co jsem řekla. A udělá si tu vlastní zkušenost a má nějakou představu, co by teda pro něj a pro jeho výuku bylo vhodné. Tak já bych jenom rád zdůraznil pro diváky, že odkaz na Centrum robotiky budete mít v chatu. Možná tam přistává právě teď, takže se nebojte, můžete se přijet poradit do Plzně. A Daniel, vy jste někomu napadla jenom jedna jediná poznámka, tam, kde to není tak výtečné jako v Plzni, kde vlastně je ta možnost vyzkoušet si ty jednotlivé nabízené sady, případně nějaké vlastně konstrukční sady existuje, tak jako v Plzni, tak nebojíme se asi toho být zdravě drzí a zdravě draví a těm agentům nabízejícím nám ty produkty si prostě říct o možnost vyzkoušet si ty produkty. Tady jsme čtyři a zastupujeme tuhle tu chvíli školy nebo instituce, které mají za sebou stovky či tisíce žáků a desítky učitelů. A to je poměrně dost jaksi silná skupina zákazníků. A myslím si, že máme, pokud si řekneme vlastně, že všechny ty školy u nás postupně budou procházet tou revizí RVP, tak jsme skutečně jako velmi silná skupina, která může zatlačit na ty dodavatele, tak jako tlačí kupec automobilu, že si chce vyzkoušet ten automobil, tak pojďme tlačit na ty prodejce, prostě nám to půjčte a my si to vyzkoušíme, pak si to možná od vás koupíme nebo ne. Což mám pocit, že historicky tak moc často nebylo, když se dělali nákupy tabletů, počítačů a tak dál, tak mnohdy ty prodejci v těch minulých letech, desítkách let, prostě do těch škol něco prodali. Mm-hmm. Dost často to bylo to, co bylo určeno pro běžné zákazníky a do škol se to třeba ani nehodilo. A ta možnost vyzkoušet si to byla velmi, velmi omezená, protože se jednalo o jednotlivé nákupy v jednotlivých okamžicích, ne v nějaké konkrétní době. Já si myslím, že teď máme skvělou příležitost pro to nebrat hnedka to první a nejenom nebrat hnedka to první, ale i vyzkoušet si to, co se nám nabízí. Super. Jestli ještě můžu reagovat, myslím si, že tady nezazněla jedna velice důležitá věc. My se bavíme o tom, hodnotíme robotické stavebnice, ale za mě musím říct, že učitel s nějakým robotem za pár stovek může udělat krásnou hodinu a nezachrání ho nějakého učitele, začátečníka, třeba stavebnice za desítky tisíc korun. Jo? Ta robotická stavebnice je pouze k tomu, že ten učitel udělá pěknou hodinu, ale je to o tom učiteli, ne o té stavebnici. Samozřejmě jsou stavebnice, které mu pomohou více, kde vlastně ta stavebnice bude fungovat tak, jak má fungovat. Jsou určité stavebnice nebo jsou určití roboti, kteří jsou spolehlivější. Na druhou stranu vždycky ten hlavní tam bude ten učitel, který to povede tu hodinu a jakou udělá. Jo, není to o té stavebnici. Radovan, děkuju. To jste mi vlastně i nahrál na jednu z dalších otázek, kterou mám. Já bych ještě doplnila, jestli... Já se rovnou na vás chci obrátit s tím otázkou, tak jestli... To bude určitě k tomu. To vlastně, já určitě zapomenu. Tak doplňte. A to by byla škoda zase. Tak doplňte ještě. No, já jsem chtěla říct, že teď vlastně možná pro diváky jako mluvíme příliš obecně. Mm-hmm. Tak já bych jen chtěla říct, že se mohou těšit i na konkrétní věci a že právě Národní pedagogický institut bude natáčet videa v Centru robotiky, kde Martina představí různé robotické pomůcky a robotické stavebnice pro různé stupně vzdělávání. Takže pokud jako školy třeba ještě neví, tak vydržte prosím přes léto, kdy se objeví videa a Martina tam tak jako ukáže, popíše, co se hodí pro koho a zkusí představit plusy, mínusy těch jednotlivých pomůcek. Skvělý. Tom, ano. Mě možná jenom napadlo, že to je otázka, přímá reakce na tohleto, kdy mně přijde, že jak jsme dlouhou dobu čekali na tu změnu toho RVPčka ve prospěch teda
proměny obsahu toho naší vzdělávací oblasti informatika, tak teďka to najednou přišlo a teď možná jako hr bychom to měli všechno udělat a pojďme si asi říct, že jako to nemusíme všechno hr udělat, že se školní vzdělávací programy jako dají měnit. Je to sice něco, co prochází nějakými institucionálními jako kroky. Samozřejmě nejdřív to musíme změnit, potom teda se k tomu nějak vyjadřuje ta školská rada a tak dál, ale když se ukáže, že nám zatím to úplně nesedí, nebo že přijdou nějaké nové impulzy, třeba videa z Plzně, a my bychom to chtěli nějak jako proměnit, tak ty příležitosti určitě budou a není nezbytně nutné čekat dalších 20 let na to, až se opět budou měnit RVPčka. Mm-hmm. Že vlastně taky nepodléhat možná tomu tlaku, jakože teď se to musí všechno změnit a už se to zase strašně dlouhou dobu měnit nebude. Myslím, že všichni jsme tady zmínili, že my ty cesty hledáme k tomu, jak využívat ty robotické sady nebo i jiné technologie výuce a že ta vlastně situace se mění poměrně dost dynamicky a že vlastně to dál bude možné měnit určitě. Mm-hmm. Nic není definitivní, takhle s tím výběrem. Super, děkuju moc za ten, ještě za to doplnění. A já bych se vrátil přece jenom k té otázce a rovnou bych ji adresoval Štěpánko i vám. Vlastně jak mohou ty, a to si myslím, že se budeme bavit dost konkrétně, jak mohou začít učitele, kteří s tou robotikou vlastně nemají zkušenosti, protože Radovan už to tady vlastně naznačil, ale jestli můžete zmínit, jako jak začít, jestli vlastně sít, vyzkoušet do toho centra té robotiky, nebo si poslechnout nějaký webinář, nebo takhle, jako jak to vlastně, jak odbůrat třeba ten strach? No tak určitě by bylo dobré nejdřív si udělat nějaký vhled do toho tématu. No, to je taková jako první věc. K tomu můžou pomoct i nějaké vzdělávací věci. My jsme třeba dělali MOOC kurz Úvod do školní robotiky. Tak to je věc, která je zdarma, je na internetu, Tomáš dá určitě odkaz do chatu. A to je věc, na kterou jsem jako pyšná. Myslím si, že se to povedlo. Když jsme ten kurz připravovali, tak já jsem myslela na svoji švagrovou. A to proto, že to je prvostupňová učitelka, která v té době o robotech nevěděla vůbec nic. A snažili jsme se ten kurz vlastně psát tak, aby opravdu prvostupňový učitel, pro kterého je to něco nového, se dokázal tím kurzem projít. Ale na druhou stranu i náš kamarád Honza Preclý, který má s robotikou v obrovské zkušenosti, říkal, že si v tom kurzu našel spoustu zajímavého. Takže ten kurz je pro všechny. Není to jenom o nějakých konkrétních stavebnicích, je to hlavně o principech. Takže to je věc, kterou můžu nějakým způsobem začít. Pak je dobré podívat se na webináře, podívat se na kurzy. Na stránkách revize.edu.cz vlastně NPI nabízí velké množství kurzů a seminářů na podporu nové informatiky. A zkusit si ujasnit, jako jakým směrem vlastně vůbec chci jít. Tak to může být takový jako první věc, takový jako první začátek. Super, děkuji moc. Jaká je zkušenost v Plzni? Zkušenost v Plzni je taková, že každý jsme individualita a každý učitel potřebujeme možná trošku něco jiného. A takže jsou samozřejmě u nás učitele, kteří navštěvují naše webináře a stačí jim to, ale jsou i tací, kteří potřebují tu prezenční akci a potřebují si to přijít vyzkoušet, osahat, pobavit se o tom a vůbec, co by mělo být cílem, protože jedna věc je naučit se s těmi roboty a co si budeme povídat, pořád jsou to nějaké robotické pomůcky, které jsou cílené do mateřských a základních škol, takže to není žádná vyšší dívčí, ale za mě to podstatnější je to, jak s tím smysluplně pracovat. A takže to je taková další a poměrně velká oblast, takže k nám chodí učitelé i na semináře prezenční, které se věnují takovýmto tématům. A pak samozřejmě jedna věc je, že si vyslechnu webinář nebo si odsedím seminář, vyzkouším si něco prakticky, ale jsou učitelé, kteří si v té technice nejsou jistí a z toho důvodu my vlastně nabízíme našim plzeňákům možnost, aby nás poptali a my přijedeme k ním do školy a odvedeme tu hodinu u nich. A nebo se můžeme domluvit na tom, že odvedeme tu hodinu s nimi v tandemu, anebo že tam budeme jenom nějaká technická či metodická podpora někde vzadu. A také se samozřejmě objevují učitele, kteří to chtějí takhle rovnou vidět, takže buď to teda dojedeme tam k ním, a nebo přijdou, objednají se k nám a přijdou na exkurzi k nám do centra robotiky a zase vidí ten vhled a jsou pouhými, řekněme, pozorovateli a vidí, jak na to vlastně, na ty technologie, na tu práci s technologiemi ti jejich žáci reagují. A že to vlastně vůbec nemusí být špatné. Děkuju.
Erdované, jestli můžete doplnit, když vy už jste s tím vlastně, vy už jste to tak nějak nakousli, tak jestli to spíš můžete rozvést, takhle to, to řeknu, jestli to můžete spíš rozvést, co se vám osvědčilo v té edukační robotice a co naopak je nějaká možná negativní zkušenost v tomhle směru. Marně přemýšlím o negativní zkušenosti. Musíme nějakou najít, aby jsme... Vždycky, když mám nějaké školení, tak se mě ptají, jak třeba známkuju a já vždycky říkám, já s tím nemám problém, protože pokud tu hodinu uděláte pěkně, tak ty děti pracují a ta hodina je vám naopak krátká. Jo? Takže já za mě musím říct, že vždycky to probíhá, jako, nebo většinou to probíhá v pohodě a ty děti na to reagují velice dobře. A myslím si, že je to o té přípravě, neříkám, že to je jednoduché. Jo. Učitel si musí promyslet, s čím do té hodiny půjde, co těm dětem chce předat. A pokud máte udělané nějaké pomocné materiály, ještě k tomu třeba nějaké pracovní listy a podobně, tak se vám to vrátí. V dobrém. V dobrém, ano. Jako, Daniel, jaké jsou zkušenosti? Negativní, pozitivní. Negativní, dobře, tak pojďme možná zkusit najít nějaké negativní. My jsme vlastně spolupracovali na asi dvou nebo třech projektech s Katedrou informačních technologií Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy. A v těch projektech se realizovaly různé aktivity robotické na různých školách. Třeba na naší škole jsme měli trošku jako náskok díky tomu, že jsme věděli, co se jako bude dít, ale v těch jiných školách, pokud teda budeme hledat ty negativní aspekty, tak jsme narazili na takové záležitosti, které nutně nemusí třeba souviset vždycky jenom s edukační robotikou, ale s něčím zaváděním něčeho nového, jiného, než dosud se praktikovalo. Tak typicky se jako objevovaly u některých těch nepřipravených učitelů, kteří byli vlastně součástí těch aktivit, takové jako otázky vazbené třeba k tomu hodnocení. Jak to hodnotit? Jak přistupovat k hodnocení nějakých úloh nebo úkolů, které nemají jeden jediný výsledek? Mm-hmm. Protože mnohdy u té robotiky je to tak, že i cesta je cíl a že i vlastně chyba nebo žádné správné řešení je ten výsledek, je to řešení. A tohle dost často bylo pro některé z těch zúčastněných učitelů, kteří v tom byli jako poprvé, velmi obtížně představitelné, protože byli zvyklí na to pracovat s nějakými šablonami správných výsledků. Dvě plus dvě jsou čtyři. A tady je to tak, že něco takového nemusí nutně existovat. Tady je třeba sestavte autíčko, které odjede z místa A na místo B, ale už se neříká, jak tam odjede, jak to autíčko bude vypadat. A že i to, že to tam nedojede, je vlastně jakýsi výsledek, protože na základě toho rozboru a sdílení té špatné zkušenosti může vzniknout nějaký výsledek. A napadá mě, že takových dalších doprovodných, jakoby negativních, pokud je máme teda za úkol najít, věcí se tam objevuje celá řada, třeba je přitom dost často jako hluk. Ale to je prostě doprovodný efekt, který jako je logický, protože když se pracuje s nějakými díly, tak ten hluk tam je. Nebo když ty robotické modely mají generovat zvuky, tak to prostě hluk dělá. Je s tím potřeba se opravdu dopředu seznámit, tak jak se tady několikrát zaznělo. Není to tak, že jdu a tři minuty předtím se podívám na to, co vlastně je tím, co mám dělat. A je tam řada, budu pravděpodobně potřebovat třeba i nějakou pomoc nějakého tandemového kolegy nebo asistenta, pedagoga nebo nějakého třeba podpůrného týmu ze strany těch žáků. A to jsou všechno, řekněme, možná jako, můžeme to vnímat jako negativní aspekty tady této práce, ale pokud se s tím naučíme pracovat, tak to negativum nebude. Přinese jenom pozitiva. Viděl jsem Štěpán, když se hlásíte a rovnou předávám slovo. Já jsem chtěla jako doplnit tady jako Daniela, když jsem ho poslouchala, tak co by mohlo učitelům pomoci s tím hodnocením? A možná je to teda výzva pro NPI, jako pojďme připravit seminář o hodnocení v nové informatice. A ono nám to hodnocení půjde mnohem lépe, když se naučíme dobře stanovovat ty cíle. Mm-hmm. Jakmile totiž víme ten cíl a máme kritéria toho splnění, toho splněného toho cíle, tak se nám potom bude hezky hodnotit.
Ale já jsem chtěla ještě shrnout to, o čem jsme se tady vlastně bavili, o tom, kde hledat podporu, jak začít. A většinou jsme mluvili o učitelích, kteří chtějí jako úplně začít, úplně začátečníci. Tak víme, že k tomu existují nějaké učebnice, semináře, kurzy, že je fajn si říct třeba o tandemovou podporu i třeba z druhostupňového učitele, který mi přijde pomoct na první stupeň. Ale já bych chtěla říct, že tu podporu potřebují vlastně i ty učitelé na druhém stupni, kteří možná nejsou úplní začátečníci, ale potřebují být taky, dostávat se i s těmi dětmi k těm složitějším věcem. A tady mohou být třeba velkou inspirací robotické soutěže. Takže nebát se prostě vyrazit na soutěž, protože na té soutěži poznám další učitele, kteří se tomu věnují. Robotické soutěže vám přináší pěkně udělaná zadání, takže hezky udělané výzvy a vy najednou víte, na čem máte pracovat. A ta soutěž najednou zase vnáší do té výuky trošku jiný prvek. Ty děti mají nějaký cíl, ke kterému směřují, tak to jim hodně pomáhá. A ještě mě u toho napadá jedna věc a možná bych pozvala už naše posluchače na 8. června do Brna na seminář k mikrobitům, který povede Bára Havířová. A na stránkách revize.edu.cz určitě najdou odkaz na přihlášení. A bude to robotika s mikrobitem, která je věnovaná gymnaziálním učitelům, protože revize se nám posouvá i dál. Nekončíme na základní škole. Ale mohla by právě být zajímavá i pro ty základkové učitele, pro nás, právě pro nějaké pokročilejší aktivity. Mm-hmm. A ještě teda malou takovou, malá lobby. Jen do toho. Letní škola učitelů informatiky. Mm-hmm. Je něco, kde se můžou taky učitelé vlastně v klidu v Lipnici 10 dní věnovat robotice a zkoušet a osahávat. A Martina mě asi doplní jejich letní dílnou. Ano, ráda doplním. A teď říkám, 10 dní je skutečně hodně. To budou nabití informacemi a zkušenostmi. My v Plzni také máme letní dílnu, ta je tady pouze 4denní, ale letos otvíráme druhý ročník a v tuhle chvíli jsme rádi, že teda už máme plno, takže pozvánka to bohužel nebude, ale těšíme se, jak se budeme věnovat učitelům jak na prvním, tak na druhém stupni a budeme vlastně tu novou informatiku, ale i digitální kompetence propojovat se všemi možnými předměty napříč ročníky. A, takže se na to velice těším. No teď, abyste neměli po skončení prodlužovat o další 4-6 dní, aby to nebylo taky na těch 10. Tak děkuju moc. Já vlastně, ta negativa, nebo proč jsme se zaměřovali na ta negativa, tak to mimo jiné byl i právě dotaz od diváků, takže proto jsem to takhle zdůraznil. Určitě hned předám slovo, nebo respektive spíš bych na to chtěl bych se poprosit o nějaké to pozitivum ve smyslu, jaká je ta přidaná hodnota té edukační robotiky. Ono to už několikrát zaznělo, ale jestli to můžeme ještě. Já jsem mezi tím našel negativum teda. Tak tím začneme a pak přejdeme k těm. Negativum je v tom, že je to obrovská dřina pro toho učitele. Mm-hmm. Uvědomte si, že máte ve třídě nějakou skupinu dětí, kde jsou obrovské rozdíly. Jo? Jsou děti, které budou mít, když se budeme mluvit o programování algoritmizace, sestavený program za 10 minut, jsou děti, kterým to bude trvat celou hodinu. Co je důležitý, pochválit i ty děti, co to dělají celou hodinu. Jo? Tady už od kolegy zaznělo, že děti budou dělat chyby. Každý dělá chyby. Vysvětlit těm dětem, že chybovat je naprosto normální a naučit je, aby se ty chyby naučili v tom programu vyhledat a opravit. Jo? Takže tady hnedka na začátku upozorňuji, nebo tady v té debatě upozorňuji na to, že tam budou velké rozdíly a pro toho učitele je to velice náročné. Mm-hmm. No. Děkuju. A jestli můžete rovnou přijít k té přidané hodnotě, nebo že bychom to vypíchli, jaká je ta přidaná hodnotě? Než si to Radovan rozmyslí, můžu. Určitě, doplně. Jenom, aby to jako nevyznělo, jako do té robotiky nechoďte, protože to je strašná dřina. Jo. Tak já, jako je to dřina, ale je to zase jako obrovská radost a velká zábava. Ano. To je jenom, abychom měli jako oba dva ty pouly. No. Jako já slyším tu debatu v celku, tak vlastně doteď to byla zábava. Teď jsme se tak zamysleli nad těma negativama, ale jako jinak je to furt zábava. No. Víte co, nebudeme si tady nalhávat. Když se přijede na školení, tak vždycky říkám těm učitelům, já vás za to odpoledne nenaučím programovat. Mhm. To prostě nejde. Nejde to ani za týden. Je to běh na dlouhou trať. Abyste si byli jisti v tom programování, tak je to práce na několik měsíců, možná let, abyste opravdu si byli jisti. Tím nechci říct, nezačínejte, naopak, jo, začněte. A jsou i školy, je to taky cesta, kde nakoupili roboty, ten učitel se učí zároveň s těmi dětmi, jo, a učí se navzájem.
to dítě si na to přijde samo, ten učitel se učí od toho dítěte a naopak, a taky je to cesta. A můžu říct, že ty děti se učí velice rychle. Děkuju. Martino, jestli můžete... Já jsem si napsala dvě poznámky, zatímco kolegové hovořili. A nic ti neřeknou sami o sobě, Štěpánko, nekoukej se mi do poznámky. A každopádně Dan, když před chviličkou říkal, že při těch hodinách se generuje zvuk, tak to se děje. A generuje se zvuk samozřejmě u těch technologií, ale generuje se zvuk také u těch dětí. A to já vidím jako přidanou hodnotu, protože samozřejmě my se tady bavíme o programování, o robotice, ale taky se bavíme o tom, že ty děcka pracují spolu, pracují ve skupinách, učí se spolupracovat, učí se komunikovat a v mém případě v mých hodinách se učí také prezentovat výstupy své práce. A pro mě je to strašně důležité a je to pro mě třešnička na dortu celé té akce, celé té hodiny nebo bloku hodin. A já si myslím, že komunikovat a spolupracovat bychom měli umět všichni a je to potřeba v dnešním světě, ať už z nás nebo z dětí bude lékař, právník, popelář nebo kdokoliv jiný. A, takže to vidím jako obrovské pozitivum a přidanou hodnotu. A pak jsem si tady napsala ještě poznámku negativa, ale nebudu teď jako končit svoje slovo negativně. A samozřejmě může se stát, že některému učiteli se něco nepovede. A důležité je, aby ho to neotrávilo, nehodil veškeré robotické stavebnice do koše v úvozovkách nebo do skříně. A učitel má mít vždycky plán B, je to potřeba a ta technika nás může zradit, nemusíme být úplně ideálně připraveni, ale je potřeba, abychom to nevzdali po té první negativní zkušenosti. Jenom malá technická. Napadlo mě generování zvuku přesah hudební výchova. Výborně. Jo. A jsme u toho, co zmiňoval už Daniel, že no. Je ten přesah. A Daniel, vás bych poprosil. No pozitiva, tentokrát přidaná hodnota. Daniel. Tak já jsem původně měl taky v plánu zmínit tu spolupráci, komunikaci, sdílení, jak pozitivních nebo i negativních zkušeností mezi těmi dětmi. To se nám hodně osvědčilo právě u těch našich aktivit, které realizujeme v rámci projektových dnů, kdy se hodně rozvíjely i ty kompetence z úplně jiných oblastí, než právě z té oblasti informatické. Zajímavé bylo, že v rámci této komunikace a i vlastně všech těch aktivit se dost často jako měnila ta struktura, řekněme, úspěšnosti, neúspěšnosti těch dětí, které byly zapojeny. Trošku se tam promíchalo to, kdo je schopný a méně schopný, tím, že vlastně se měnily ty role v rámci třeba těch skupin, kde spolupracovali. Tak to jsem vlastně původně chtěl tomu se věnovat, ale částečně už to tady bylo zmíněno. Já na těch pozitivech asi bych jenom znovu možná zdůraznil to, co tady mezi řádky nebo i přímo prvoplánově padlo, vlastně ten rozměr zvýšení nějakého motivačního, řekněme, dopadu. Hodně se setkávám s tím, že algoritmizace a programování v okamžiku, kdy se na něco nedá sáhnout, nebo dá se sáhnout maximálně tak na monitor, po kterém běhá skrečovská kočička nebo kocourek, je pro mnohé žáky demotivující. Je to, pro některé je to motivující, ale pro některé je to stejné, jako kdyby před sebou měli nějaký složitý programovací jazyk, kterému nerozumí. Zatímco ten rozměr toho 3D světa a toho, té možnosti toho uchopení, případně ještě o jednu úroveň vyšší, nejenom uchopení, ale i postavení před tím, než si to uchopím, je podle mě úplně zásadní jakoby pozitivum a přidaná hodnota toho, že se vlastně nějaká ta virtuální algoritmizace nebo tenhle ten těžko uchopitelný svět najednou dostává do toho uchopitelného 3D světa. Děkuju. Štěpánko, i vás bych poprosil o nějaký... No a já možná na to jako navážu, no to říká Dan. A ono to pro někoho může být zrovna ta robotika, ta cesta, a pro někoho to může být to programování, které bude ve Scratchi. Tak pojďme těm dětem nabízet ty různé cesty. A já jsem teď byla v pondělí na školení a programovali jsme tam tedy roboty. A jedna paní učitelka říkala, no já jsem kdysi programovala Karla, ale tohle má teda jiný grády. Tak jako jo, je to prostě něco jiného, mohu si na to sáhnout, vidím ten výsledek, tak to mně přijde jako, že opravdu to je ta přidaná hodnota. Ale když se škola rozhodne, že algoritmizace a programování naplní bez robotiky, tak je to taky úplně v pořádku. Já moc děkuju.
Čas je neúprosný, máme 2 minuty do konce, uteklo to jako voda. Já bych tedy se nyní chtěl obrátit na diváky a vlastně pozvat je ke sledování webu revize.edu.cz, protože toto určitě není poslední kulatý stůl, který k tématu nové informatiky máme. A určitě sledujte ty události zde. Sledujte i web edu.cz/digitalizujeme, kde se mimo jiné dozvíte o celistvé podpoře z Národního plánu obnovy, který zahrnuje mimo jiné i podporu sítě IT Guru, což je síť IT konzultantů, kteří jsou připraveni pomoci vedení školy, koordinátorům ICT, správcům sítě na všech základních školách a středních školách, a to i v každém kraji. A spolu s tím bych rád upozornil na to, že probíhá vzdělávání v každém kraji, které realizují právě metodici Národního pedagogického institutu České republiky, a toto vzdělání je bezplatné. Taky poprosím Tomáše, aby dal do chatu dotazník zpětné vazby, protože té si ceníme od vás a budeme za ní rádi, abychom věděli, co třeba příště dělat lépe nebo na co se zaměřit tematicky, aby to bylo hodně o vás a nejenom o tom, co si vymyslíme my. A přihřeju si zde i vlastní polivčičku, protože jako DigiKoalice pořádáme ještě před prázdninami červnový meetup, takže bych vás pozval ke sledování www.digikoalice.cz, kde najdete určitě informace, kde nás potkat, a může být pro vás třeba tento meetup přínosem. A nyní už mi úplně na závěr dovolte hrozně moc poděkovat všem našim skvělým hostům. Děkuji Radovanovi, děkuji Martině, děkuji Štěpánce, děkuji Danielovi. Děkuji samozřejmě jako vždy úžasnému technickému zázemí zde, děkuji Tomášovi u chatu a děkujeme vám za tu pozornost a za to, že jste s námi strávili dnešní odpoledne. Připomínám, že debatu najdete na tomto YouTube kanále, respektive na YouTube kanále Národního pedagogického institutu České republiky a webu revize.edu.cz. Děkuji za pozornost a budu se těšit někdy příště. Naschledanou.